podívejte se, výuka etiky, já nesouhlasím s zjednodušujícími názory, že lidem není potřeba říkat, že mají říkat dobrý den, děkuju a nashledanou, protože to každý ví. Podívejte se, jak to vypadá v praxi. Schopnost celoživotně se učit, to je přeci přednost. Z toho by nemělo být děláno nějaké negativum, nebo snad dokonce tím stylem, že jsme tak inteligentní národ, že se nemusíme snad v dalších a dalších věcech učit. To přeci tak není, naopak schopnost se učit, schopnost naslouchat je znakem velikosti člověka a velikosti národa. Když se lidem opakovaně vhodnou formou zdůrazní, že je dobré být k sobě ohleduplný, dobré si pomáhat, dobré je spolu mluvit slušně, nezávidět si, vycházet vstříc, nepodvádět, nekrást, že mnoho z těch žáků, když to uslyší, tak si minimálně tuto věc uvědomí a minimálně také nějakým způsobem tu informaci zpracují. Je to takové přísloví, nevím už jaké je země, ale jdou dva mladí lidé po pobřeží a je tam vyplaveno obrovské množství medúz. No a ten jeden, jak si tak povídají a jdou po tom nekonečným pobřeží, tak občas se sehne, jednu tu medúzu vezme a hodí zpátky do moře. A ten druhý mu říká potom, prosím tě, proč to děláš? Vždyť těch medúz je tady miliony, vždyť tě stejně nezachráníš. A on před ním vezme zas tu jednu medúzu, hodí do moře a řekne, vidíš, a týhle jsem pomohl. Takže to má smysl.